OK, takže Chelsea, tady Extrakcár, já vás vítám u dalšího videa z Food Draftu a dneska to bude Team of the Season Food Draft, bude to nazvat Team of the Season La Liga Food Draft, takže já se na to neskutečně těším, doufám, že mi padnou nějaký ty hráči, že se vyzkoušíme a uvidíme, takže ještě před začátkem můžete hodit like na moji facebookovou stránku, budu moc rád a jdem se do toho pustit, takže 4-3-3 atak. To je asi jasná volba. To je jasná volba, 4-3 atak, left wing, right wing. Takže prostě super, super. OK, pojď. No, 94 Messi. Já bych možná počkal na jeho Team of the Season kartu, ale tak to mi asi nepadne, takže pro jistotu radši jen toho Messiho, protože nebudu zas tak riskovat. OK, takže jdeme strikera, pojď. Ronaldo. Ronaldo 99, že by. Bohužel, no. Hodně bohužel, tak dáme tam Ezekiela, Pace a Cam, takže bohužel. Jdem dál, left wing. Pojď. A za Neymar. Coutinho bohužel není z Barcelony, aby nám linkoval aspoň. Ale vezmeme asi Hazarda. Ale vezmeme toho Hazarda, 95. Jedem třeba na rating, když nevím úplně. A jdeme center mida. Odme si ho, pojď. No. Zatím teda nic moc ten draft, vezmeme anglickou ligu, protože tam máme tohoto. Protože tam máme Hazarda, Dembele má i dobrý staty, takže... Takže v klidu, tak jdem kamko, pojď. Asensio, vezmeme Asensio, protože sázím na tu španělskou ligu a budu doufat, že mi něco padne. Takže uvidíme, uvidíme. Pojď. De Bruyne. Toni Kroos, konečně Team of the Season karta z La Ligy. Takže tak já budu dělat takovou challenge, že prostě když mi padne Team of the Season karta z La Ligy nebo jakákoliv Team of the Season karta, tak taky beru prostě taková challenge, takže super, Toni Kroos, jsem hodně rád, 99 passing, to je samozřejmě neskutečná karta, kromě té rychlosti, acceleration je dobrý, ale sprint speed opravdu, opravdu špatný, ale to nám teď zase tak nevadí, 21, tak OK, jdeme na, šel bych Redbacka. To by mohl být někdo ze španělské ligy, třeba Sergio Roberto, Team of the Season a škoda. Dáme na Cam, protože jdeme přece jen tu španělskou ligu, takže tak jdeme centerbacka, pojď, španělská liga prosím, bohužel to musím dodržet, ale řekl jsem, že budeme dělat challenge, takže bohužel to budu muset dát, když tohle by nám zlepšilo mnohem víc, ale řekl jsem to, takže jdem tak. Tak pojď. No, tady bohužel vůbec nic. Podle. OK, jdeme leftbacka. Pojď. Jordi Alba. OK, pěkný inform. Jdeme goalkeepera. Budu doufat, že mi spadne někdo ze španělské ligy ještě. Takže vemu, aha, tak tady není španělská liga bohužel, takže vemme Schmeichla. Ten se bude možná hodit. A tažtek, Dechea. Jak říkám, budu upřednostňovat španělskou ligu, takže vezmeme Ter Stegna, prosím, něco lepšího. Centerback, vezmeme ho, je ze španělské ligy, takže bude mít aspoň nějakou kem. Jdem dál. Tady věřím, že bude něco dobrýho. No. Všechno speciální karty, ale že bych něco vyloženě potřeboval, to asi ne. Vezmeme toho centerbacka. Protože kdyby, no, 58 pace, nevím, se tam budu hrát. Ještě uvidíme, jak to s ním uděláme, s tím Kellynem, tak. Vidal. No, vezmeme asi toho Vidala, když tak. Tak, OK. Jdem dál, pojď. Ezil. Iniesta, left mid Iniesta, ten se bude hodit. Ten se bude ještě hodit, pokud plánujeme hrát španělskou ligu, kdybych dostal někoho na left winga, tak by to hodně pomohlo. Tady by byl 100 rating, ale nevím, jestli tam úplně chci hrát Iniestu na tom left wingovi. Ještě uvidíme, jak to uděláme, ještě uvidíme, jak to zakomponujeme ty hráče. Jak říkám, bereme Team of the Season hráče. Takže Mané, když ten Neymar vypadá hodně dobře, ale jak jsem řekl, Team of the Season hráče. Zatím jsme měli v nabídce až 4 Team of the Season hráče, což je docela úspěšný, jako musím říct, že to je dost dobrý, takže a máme před sebou ještě docela dost pozy, takže uvidíme. Třeba dostaneme až 5 Team of the Season hráčů. Jdem na to. Mbappé. A nebo right wing Aspas. A nebo hele, vezmeme toho Mbappého. Prostě Mbappé je beast, takže ho nemůžem nevzít. Tak, jdem dál. No, aspoň ten Perez na hrot. Lepší asi než tenhle ten hráč.
Takže uvidíme, pod někoho na hrot. Já bych chtěl toho Ronalda, hrozně bych se ho chtěl zkusit, jako to je malá pravděpodobnost, ale já bych vzal Icardiho, jako kdyby náhodou. Já bych ho tam možná dal místo toho Messiho, samozřejmě to zhorší opět, ale uvidíme. Jako samozřejmě ten hráč je neskutečný a bude linkovat aspoň s tím Messim, takže... No tak to je nic. OK, to je nic. Tak, poslední dva hráči, Joši. Dejte like teď, prostě, jestli si myslíte, nebo prostě budu moc rád za like a uvidíme, jestli nám padnou dva, nebo nějaké ještě týmu desíní hráče, já se teda modlím a pojď. No, tady asi úplně ne. A poslední hráč, Joši, já to tady udělám zase nějakou hashtag XL metodu, ha, cringe, a pojď. Prosím. Paje, bohužel. Bohužel, ale ten Pajet, že máme Pajeta, proč ne? Tyjo, ale ten draft je jako hodně high rated, jako musím uznat, že to je fakt high rated draft, takže uvidíme, co z toho ještě uděláme, tak. Tak já bych to udělal asi takhle, určitě jsem udělal nějaký chyby, ale bohužel teď mě nějak nic nenapadá, určitě s tím Manem jsem měl něco ještě udělat, ale takhle bych to nechal, Mané by šel na Leftwinga, chci se tam zkusit, protože je to Team of the Season hráč a Team of the Season hráče tam chci nějak nadspat, takže dáme tam Chiellinyho potom a dáme tam Icardiho na hrot, takže tohle by byly dva subové, který by tam šli hned a to je tak všechno, takže 188 draft, to opravdu není vůbec špatný, uvidíme co ještě zlepší, no tady už nepotřeba se nic zlepšit, ale určitě španělský trenér, OK, takže jdem na to, já jsem hodně spokojený, jdem na to. Tak pojď, tak FC Thomas, prosím přijmi to, dobrý, latence je dobrá, takže doufám, že to nebude sekat, jak minule. Jdeme na to, tak doufám, že nebude mít nějaký extra tým. No. Všechno speciální karty až na toho Rightbacka. 189 tým. No. Ten má hodně dobrý tým už. To bude hodně těžký. Má zajímavou formaci, proti který se bude hrát špatně, jako na 100%, takže... Takže bohužel, no. Tak dáme tam. Chiellinyho a Icardiho na hro. Tak, uvidíme, jak to bude hrát. No, Bale'a nevím, jak utáhnem. To, ale výborně, výborně. To bylo výborný od úplně neznámého leftbacka ze španělské ligy, takže mega. No, Marcelo s ním už bude asi víc problémů, ale pojďme si. Messi, je to na tobě. Bohužel. Nazdar, Roši, nazdar. Pěkně, velmi pěkně, velmi pěkně. A vedeme 1-0 v 7. minutě. Tohle jsem nečekal podle toho, jak jsem hrál, ale... Mega, Icardi dává... O, teda, je to Icardi. Takže super, hned v 7. minutě obrovská chyba. Nějakého toho stopera, takže... takže mega. OK, cítím se na vinu, Oši, cítím se na vinu. Ne, Lucas Perez, Oši. To není Icardi, já jsem úplně idiot, protože nebylo střídání, že jo, Lucas Perez. Výborně. A pojď, Mané. Mané. Dobrá přihrávka. Neskutečná přihrávka na Asensia. Co s tím udělá? Pojď Asensio. Výborně. Výborně. 2-0, Oši. 2-0 v 20. minutě. Mega, mega, mega. Krásná přihrávka. Kdo by se divil s 94 ratingem? Pojď. Dobře. A Messi, pojď. Dej dolů. A dej to. Nazdar. 3-0, Oši. 3-0. Já čekám rage quit. Já čekám rage quit. Krásná akce. Messi ale už to se zastavuje, takže... Počkám rychle rage quit a... Ne, tak ne, asi ne. Asi mění nějak taktiku nebo zkouší něco jiného. Uvidíme, uvidíme. První poločas, Oši. První poločas je za náma. 3-0. On má 7 střel. Já mám 4, no já... On má 4 střel na bránu, mám 4. A z toho já mám 3 góly a on 0. Tak konečně se štěstí obrátilo na mou stranu. A vedeme 3-0. I když ten týpek není vůbec špatný. Nemyslím si, že je špatný. V té obraně trošku hoří, ale teď jak začal útočit, tak teda hraje fakt dobře, takže tady to není vůbec jednoznačné. Ty kráso. 3-1, Oši.
A tohle byla krásná akce. Tak tohle bylo ale... Tak tohle bylo neskutečný. Jako sorry, že jsem u toho nemluvil. Ale soustředil jsem se, abych dal góla. No. Dobře. Výborně, mané. A pojď tam Messi, zkus. Dobře, Messi. 5-2. Výborně, Messi. Nechápu, co tam ten Marcelo udělal. To se nesmí stát. Ne. Dobrý, takže vyhráváme zápas a postupujeme do dalšího kola. Další kolo by, když tak, napište do komentářů, jestli byste chtěli další kolo. Určitě mi to napište do komentářů, jestli byste chtěli další kolo na videu, pokud ne, určitě napište, že ne, pokud ano, napište, že jo, že chcete další kolo. A byl bych moc rád za like, bylo by pěkný, kdybychom tady dali takových na draftu, dáváte docela dost lajků, drafty vás baví, takže bych byl rád celkem za 300 lajků, jestli bychom to dokázal nějakým způsobem dát. Takže tak, to je tak všechno. A tenhle tým mi docela sedí, ten Iniesta hraje výborně, Messi mi seděl, Mané hraje neskutečně, takže ten tým celkově mě sedí, takže doufám, že se vám video líbilo, pokud už jen zanechte like, pokud nějaký dislike, a já se vám loučím, takže čus.